Teďka u toho Mercedesu je jedna taková krizová situace, protože ten auták je těžký na předech. V této situaci se nesmí protože pak to auto dělá salto dopředu. Znovu se to stalo, byl takový malér, naštěstí se nikomu nic vážného nestalo, ale byli jsme v televizním novinách. Je to asi 3 roky zpátky v Žarnici, stávala helikoptéra, byli jsme tam novou českou televizi, takže aspoň prostřednictvím malérů jsme byli slavní, ale posádka je živá a zdráva. Toto nebyla tato posádka, byla to jiná posádka, ale posádka je živá a zdráva a jezdí triál Český Alp. To byla tato posádka, ano, vidíte. Takže je živá a zdravá a usmívá se, jezdí triál s radostí a byli ve zprávách. Ano, ano. Takže je to posádka UV. Co ti kluci se napáchali po Trmelcu? Tak opět Traktrial tým, Horní Řetín, jejich Ural. A ještě jedno stoupání UE 241, potažmo 242. Ještě mluvíme o tom, že máme na některých vozidlech 2 startovní čísla, nebo takzvaná double posádka, to je podle pravidel možné, ale je to tak, že na jednom stroji mohou závodit, soutěžit 2 posádky. Pravidlem je to, že řidič ani spolujezdec nesmí být totožný z té první posádky. Je to proto, že když, jak jsem mluvil o tom, že máme velké náklady na dopravu, půjdu a tak dále, doprava auta na závody stojí obrovské peníze, tak když už to auto tam jednou máme, tak aby si kluci mohli zazávodit, tak se občas stává, že na jednom vozidle jezdí double posádka, dvojposádka. To je právě třeba ta situace, že mají 241. Pravidla říkají, že před startem do soutěžní sekce musí být jedno číslo zneviditelněno nebo zneplatněno, takže z pravidla byla přeškrtnutou černou lepící páskou, tak aby si diváci a komisaři lépe orientovali, takže z pravidla ta bývá 241 nebo 242.